Přátelé, hezké ráno na kanálu Climent Fishing. Jarda vás zdraví a pozdravuje a jedeme samozřejmě na ryby. A co holky, hele, dneska já doufám, že se to nějak zdaří, ten stav výjížďka, vycházka, jo, rybářská, protože já chci zajet na říčku jednu ale včera večer dost vytrvale a velmi dlouho lilo a stav vodní hladiny ukazuje o nějakých 30 cm víc, jo. Takže jsem zvědavej, jak to bude vypadat v reálu. A snad ještě nebudeme bojovat o záchranu, hele. Jo. Jsem na to zvědav docela. No hele, když by bylo nejhůř, tak jedeme dneska vláče zase s ultralightem, a když by bylo nejhůř, tak sjedeme prostě na nějaký stoják v okolí, jo. I když teda na stoják se moc nechce. No ale když by bylo nejhůř, tak budu muset, jo. Když by to bylo nějak jako úplně kalný, úplně špatný, tak prostě budu muset, hele. Už je 6 hodin ráno, tyjo. Vstal jsem teda v 5, ale ještě jsem seděl na židli a čuměl jsem do zdi, takže vyrážím takhle později, uvidíme kam až to natáhnu, hele, no. A jestli vůbec dneska přijde nějaká ta rybka, nebo to bude výbuch. Výbuch, hele, výbuch, no. Jedu si v úplně libovým autě, hele, je to BMW X2, přátelé, BMW X2 ve speciální edici, má to 2-litrový benzínový 4-válec, 132 kW. Co pěkně to jede, krásně to vypadá tady v interiéru, jako musím říct. Hele, ač jako nemám rád ten hnědej tapecíroň, která hned tu hnědou kůži, to moc nemám rád, jo. Ale tady to moc hezky hraje, hele. Tady ten plast, nebo co to je, možná kov, ale to bude kov. Takový docela zajímavý dekor to má. Zajímavý dekor. Všecko je krásně podsvícený. Všude ambiente, podsvícení a linky. Moc hezky udělaný interiér s kulatýma budíkama. No hele, hezký, příjemný auto, jo? Malý SUVčko. Ještě vám to pak ukážu zvenku. No a teda, hele. Musím se zastavit někde na pumpě, koupit si zapalovač, tyjo. Někdo mi radil, že na ty... Teď kdo mi to radil, tyva, už... Že to Lankou Mikroplus, co mám, že se krásně stříhá, když se nahřeje, takže se netřepí, jo. Jsem na to sám teda zvědavej. A... Takže si musím koupit někde zapalovač. Přijdu, pěkně to jede. Vždycky to dřepí tohle. Moc pěkně. Jo, jako tohle auto se dá docela užít, hele. Takový opravdu docela slušně agilní SUVčko malý. Jo, příjemný podvozek, příjemný řízení, hele. Paráda, jako. Musím říct, že paráda, hele. Jenom kdyby to nestalo taky prachy, jo. Kdyby to stalo třeba 100 000, jak byste koupili. No. A to samozřejmě nestojí, jo. Stojí to asi 10x tolik. No. Tralala, lalala, tralala, lalala. Ty vole, no. Co mě sere, že včera pršelo tolik. Opravdu hodně jako zachcelo. A dlouho, jo. To bude zvedlý všechno, ty jo. Já zase blbec, ty jo. Ach jo. Přátelé, hele, takže takhle vypadá autíčko. BMW X2. Takovýhle pomalovaný, hele, ve speciální edici. X2, krásný kola. Hele, opravdu pěkný kolečka. Jo. Takhle vypadá ta užovka.
BMW X2 X-Drive 20i. 20i tentokrát značí skutečně 2 litry. 132 kW, kluci a holky. Hele. Jdu vám ukázat, že to nemám jednoduchý, jo. Teď jsem přijel na flek a vypadá to, že to nebude použitelné, přátelé. Bohužel, no. Je vody až zas tak jako tolik není. Ale je úplně totál kalná, jo. Totál kalná a to je špatný. To je špatný, jakože kalná, úplně kalná, jo. Žádný, jenom jako trochu kalná, ale úplně na hovnu kalná. Vidíte na to, kluci a holky. No. Ne, že by té vody nebylo málo, jo, jako je to zvedlý vodost, jako je to zvedlý vodost, minimálně tak o 40 cm, možná o půl metru. Ten je jinak relativně malinký potok. Tak ten relativně malinký potok je teď opravdu docela jako taková větší říčka. No a je to úplná hnědka, kluci a holky, no. Takže, jak už jste asi vyrozuměli, přátelé, to je úplně na hovno a já jdu hledat jinou lokalitu. Jo, asi patrně zajdeme na nějaký stoják, nebo já nevím, tyhle. Sice se mi na stoják moc nechce, ale vykašlat se na to a jet domů se mi taky nechce, jo. Takže jdu něco najít, prostě, hotovo, jako. Hotovo 20, hele. Kluci a holky. Přátelé, tak jsem nakonec skončil tady na rybníčku. Kousek od Berouna. Takový menší rybníček. No, bohužel přítok je rozkalený stejně. Takže je to takový napřed. To kalný a uvidíme. Hele. Aktivita zatím nula na hladině. Tak uvidíme, jestli něco přijde nebo nepřijde. Jo. Zatím to vypadá, že by nemuselo být horko. Ale se mi zdá, že přijela rybářská stráž. Trdá. Ale zatím je na každém fleku rybář, tyjo. Ach jo. Hele, tak prodírám se tady jak debil, tyjo. Přitom kolem celého rybníka vede takováhle pěšina, jo. Já tady scházím ten sem bahnitej krpal. Tady nějaký rostlinstvo. Zkusíme si to prohodit u těch břehů. Lanko jsem tam dal určitě, hele. Zkusíme dneska nějakýho kouna. Nebo zubotici, hele.
Hele, je tam. Přátelé, je tam první dnešní úlovek. A je tam krásný okoun. Mám docela radost, ty vole. Jak to mám docela je. Chlapče, chlapče, chlapče. Je košelně. Tak to mám docela radost, ty vole. První úlovek. A rotační řpitka. Přátelé, každá rybka se počítá, hle. Hele, do záběrek. Byl asi bineček. Je to tady kalný, ale dno tady vypadá, že to nebude úplný bahno. Tyhle tam, jak jsou ty stromy nad hladinu, tam by to mohlo být dobrý, ale by to mohlo být dobrý. Tak. Tam bude zubatice, co? Mohli by být parknutý, ale tam si to prohodím kolem toho křoví. Tam bude, to vám povídám. Jíga. Dobrý. Tam teď zalovil okoun vzadu. Hele, první klaciáš, tyjo. Už jsem zřídil kolonku vlhčený ubrousky. Ty vole, já jsem debil. Ježíš, omotal jsem to jak svině. Ach jo. Štěstí je to blízko, hele. No, pěkně jsem to tady zavázal, ty vole. Jako kauboj, hele. Jsem to vylasoval, jo. Dobrý. Dobrý. Přátelé, dobrý. Koukneme, jestli tady nebude něco pod těma keříkama tady. Jsou převislí po břehu. Jaká je tady hloubka? Klesá, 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 klesá. Ty vole, tady hloubka. Tady je docela slušná hloubka. Jako vypadá... Vypadá to, že těch míst tady nebude klovů úplně hafo. Je tady asi milion cedulí, všech možných tabulí, tyhle, všech možných zákazů. Tamhle koukám, že je zákaz už chytat dál, směrem k rázi. Nevím, jestli se to dá obejít, tyhle celý. Asi nedá, hele. Já si to zkusím tamhle u toho stromečku, přátelé. Doufám, že to tam hned nevyvěsím.
písk, písk. Že by jenom jeden okounek. Jenom jeden okuně. Ty vole, to bylo těsný. Tam jsem chycený dobrý. Dobrý, pustilo se to. Nic, zatím nic. Zkusíme to nechat trošku spadnout na dno. Jestli náhodou. Tyve, jako padá to, tyve, tady hloubka jak svině. Je to možný? Tady hloubka jak prase, ale. Čekal, že to nebude zase tak hustý tady. Hele, já se možná zkusím dát novýho obleda, co mi přišel. Ten vypadá opravdu úžasně. Jo. Jsem zvědavý na to, jak bude pracovat. To zároveň potápivá věc. Tak teda. No hele, trojháčky to má ostrý a vypadá to přesně takhle. Jo. Takováhle lesklá duhová uklejka, stříbrná. Je to bez lopatky, bez ničeho. A tak se to tak jako mrská, když to klesá. A myslím, že by se to mělo lehce šukat ze strany na stranu. Tyjo, fakt se to normálně, když se to pustí, tak se to úplně takhle to klesá, jo. Takhle se to mrská krásně. Uvidíme, jak se mi to zamotá do toho lanka, protože to už je docela slušně zkroucený, tady jak jsem to nevyvěsil do toho stromu. Pěkně se to hýbe, pěkně. Ale opravdu agresivně se to mele z boku na bok, když to klesá, tyjo. Pěkný, pěkný. Hezký čínský obler. Tohle si prohodím ten stromek.
Ale co to je, nějaký binec, ale jsem chytil kvaciáše. Už jsem to pustil moc na dno, přátelé. Ach jo, když ta řeka nebyla v pohodě, tyjo. Blink. No, no, zase tak tomu nevěřím, tomuhle, jako úplně nejvíc. Ale já nevím, jestli to tam vidět. Takhle vám to ukážu, jo. Hele, takhle se to mele ze strany na stranu, až se zastaví, tak se to tak jako, no, to tam nebude vidět. Ty vole, to letí. Teď to letí, přátelé. Ty vole, se vychází sluníčko, to je v háji, ty vole. Ale tam vypadalo na zalovení, hele. Já nevím, ty, já tomu moc nevěřím, tam dám asi tu rotačku zpátky. Ale voda je dneska docela taková kalnější, tak jsem tam dal dvojkovou Mapso Vlason, 6 gramů, se zvonečkem, jo. Ve dvojice s takovýma červenýma puntíkama, jo. Třeba to rozdráždí nějaký hezký okouna, přátelé. Můžu by být nějaký pěkný, ty, jo. Třeba 50 nebo tak, jo, jako nezlobil bych se vůbec. Hele, tady teď zdrhala nějaká rybička. Pracuj. Jo, dobrý, už maká. Ježíš, co to je? Jo, už jsem se lek, tyvo, že jsem dostal záběr. A to byla větev. Kaciáš, přátelé. Kaciáš si našel vlasonku dvojkovou, jo. Zcela neumilně, přátelé. Jejda. Teď to letělo úplně do prdele. A já jsem s tím plácel do vody. A je to. Je to rozplašeno. Pokračujeme. Ach jo, už to vím, že to bylo rozvoděný, tyjo. To je prostě. To se tak někdy stane, no. Že má člověk plán a kulec. Smrdějí tady kapři, tyjo.
ten rybník bude, spíš bych řekl, plný kaprů než štik, jo. Ty jak jedna ryba, ty já jenom doufám, aby to nebyla náhodou cena útěchy, ale ten mikrokoun. Jenom aby to nebyla cena útěchy. Šambinec. Ty já chci nějakou čistou řeku. To ať mi někdo říká, že pod těma trávama tady není jedna zubatice nějaká. To ať mi někdo nepovídá, hele. Tak, protáhneme si to takhle vedle těch větví. Pod tím stromem určitě nějaká bude schovaná, hele. Já to vím prostě. Ty jo, přijedu domů a budu zase pokračovat na koupelně, hele. Mám úplně zrasovaný ruce, ty jo, včera. První, co jsem si rozříz v obkladačku palec, ale fakt jako výživně, jo. Pojďte na to, přátelé, jak to mám rozpáraný, jo. Normálně jsem sekal kladivem, ty jo, a furt jsem sekal ze zhora dolů, osekával obkladačky a pak jsem potřeboval seknout jednou ze spodu nahoru. No a teď jsem odštíp tu obkladačku a ona spadla dolů. Jenom tak se jako převalila, spadla mi na palec, ještě k tomu v rukavici, tu ostrou hranou. No a normálně ta uštíplá dlažka, ta byla jak břitva úplně, rozřízla rukavici. Takovou tu tenkou sice a rozřízla rukavici a rozřízla mi palec, tyhle. Pak jsem si ještě vorval tady malíček, kloup na maličku, tyhle. Samozřejmě jsme grilovali, že jo, tak jsem čistil rošt. No a tím kartáčem kombinovaným, on tam má takovou ocelovou škrabku, no tak tu jsem si očesal prst, to je krásně. No a pak mě ještě pokousala syrina, tyhle. Seznamovali jsme zase se psem, tak to bylo takový jako rozjitřený. Kočka se bála, že jo, pes si chtěl hrát, kočka se bála. Fuj, vřískala, vrčela. Já jsem si ji pak chtěl vzít k sobě.
Jenomže jsem si nevšiml, že se k ní zrovna přibližuje ten pes a že zrovna ona je jako hodně nasraná. Tak jsem jí čapnul a okamžitě mě pohryzala jako docela výživně. Jo. Pojďte na to, tady mě hryzla pořádně. Jo. No takže mám úplně rozbitý ruce, tyve. To asi dneska nebudu moc dělat, tyve, nebo co. Budu muset. Ještě se musím zastavit. Koupit kýble prázdný od štuku použitý na suť. Protože všechno, co jsem měl, tak už jsem naplnil. No trada. Hele. Trada. Přátelé. Jak co je, ale... Že by to bylo příliš velký ten sestřpitka. Ty jde malý okounek a hovno. Ty vole, co to je klacek, ve. Já tahám jenom uhlí, ve, z vody. To je piči, ve. Ty vole, teď ještě chytnu tady nějaký bodlák, je to možný? Dobrý, už je venku. Už se opustil, hele. Tralalala. Tralalala. To je to tady docela hezký. Koukám, zatím jsem ani nenarazil, krom nějakého igelitu plavajícího ve vodě. Tak jsem ani nenarazil na nějaké jako odpadky a zaneřáděný břehy. V pořádku. To jako nepřipadá mi to pravděpodobný, že by tady nebyla. Nebyla ani rybička, tyjo. Ani draveček. To mi teda nepřipadá vůbec nějak jako pravděpodobný. Co to je? Zase klacek. Já mám fakt štěstí dneska na klacky, tyjo. Si snad budu počítat taky, tyjo. Všichni kolem koho jsem šel, tak říkali, že úplně mrtvý, tyjo, že včera. Včera to šlo, ale že dneska úplně, jako když vypne, tyjo. To je vždycky takhle. To mám vždycky jako štěstí. A tady se vypadá dobře, tyjo, pod tím stromkem. Je to tady značně zatěžovaný. Je to vidět, že opravdu rybářů, hele, hromady a hromady a hromady, jo. Přemýšlím, že bych tam dal nějakou gumu a zkusil sanděurat, jo. Možná to zkusím, hele. Sanděurovi by to mělo být jedno, že to je zakalený. Tyve, zastavám nějaký binec. Ach jo.
jsem se něco čapnul, tyjo. No samozřejmě klaciáš, ale... Ty vado, tak nějak bych ji tady čekal teda. Co aspoň ten bokoum, tyjo. Nic. Nic, přátelé. Asi se změníme na stranu, dáme tam nějakou gumičku. Výraznější gumičku střední velikosti. No. Hele, tak je tam takováhle. Jo, je docela výrazná. Docela výrazná, to si myslím, že zrovna v této vodě klidně může být. Hele, zkusím z propadu, jestli něco nepřijde. Ne, tak z propadu hovno, už jsme propadli. No je tady měkký, tyjo. Žádná tvrdárna. Zkusím takhle podat toho břehu. Jo, klaciáš, paráda. Jako mohlo by tady být nějaký to C-čko, ale... Tam se mi zdálo, když jsem odcházel, že přišel po rybný, tyjo, ale ještě nedorazil. Asi se někde zakecal, tyjo. No, tyjo, jíbe se krásně. Jako není tady úplně špatná viditelnost tady, jak už jsem odešel dál od toho přítoku.
Už je to čistší podstatně. No nic. Jo. Přátelé, to bude se nuda, tyjo. Jako na kapra to tady asi nebude úplně blbý, hele. Sice jsem neviděl ještě někoho, že by něco táhnul. Asi to nebude ale úplně blbý. Tyjo, tady jsou klacky, to hned nějaký vytáhnu. Špatný, špatný, přátelé. Tyjo, nějak mě to tady nebaví, hele. Musím říct, že mě to tady nějak nebe. Nebáč, ty vole. Ach jo. Teď to letělo prdele úplně. Nějak mě to tady nebere. Aktivita nula. Nálada taky na hovno. Ach jo. Chtělo by to nějakou spruhu, hele. Hladině se ukazuje spousta koleček, ale to je bílá ryba, tyjo. Nevidím žádný zalovení.
Mohl bych zkusit ještě Berounku, tyjo, že bych třeba zajel o něco vejch na Berounku. Když to bude kalná, to je jasný, jo. Ale já nevím, no, třeba bych to mohl zkusit na té kalné Berounce. Pršelo v noci, večer, včera večera v noci, že by to mohlo být ještě v aktivitě. Sice na štíky asi ne, tyjo, nebo já nevím, tyjo. Já nevím, co mám dělat. Ne. Ty vodu, to bylo nějak moc blízko břehu, hele. Já si zkusím hladinovku a pak vypadnu a ještě sednu na tu Berounku, dokud mám čas, jo. Dokud mám čas, ale... No, tak je tam hladinový wobbler, chromovej, úplně brutálně lítá, tyjo. Uvidíme. Jestli na ně třeba něco nepřijde, jo. Když teda pochybuju. Neviděl jsem tady jediný hladinový útok. Ten chrastí, ho slyším až sem, jak v něm chrastí, jo. Pěkně vedle břehu, to zkusíme. Ty vole, kam to kurva letí. No, já jsem mrzká ze strany na stranu. To je opravdu parádní chod, tyjo. Ale normálně ho slyšíme dál, kolik to v něm chrastí, jo. Prostě hustý, jako. Tlouště možná, hele. Na Boleny to už si nejsem tak jistý, jo. Myslím, že Bolen se tím chrastěním asi zradí. Ty vole, já musím chytit jediný klacek, co plave na hladině, ty vado. No, přátelé. Co jen, třeba na té Berounce, když to bude kalný, jak by mohl zaúčinkovat tenhle ten voblož. Hladinovej. Že by chytil aspoň jednu rybu někde. Jako kouna už mám, jo, bez rybka už nejsem, hele. Ale samozřejmě, chtělo by to, aby to vyšperkovala štíka tak 90, jo. A nebo opravdu výživný Bolen, hele. Já zkusím fakt zajet někam nahoru, na Berounku.
Jo, někam až nad Hiskov, nad Zbečno. Kam do prdele. Vidíme, jak to tam bude vypadat, jo. Žádná akce, přátelé. Ty, ale letí to hrozně. Tyve, to vypadá jak had. Jako funguje to fakt dobře, tyjo. Překvapivě. A to, že ten bober stál asi dolar, tyjo, funguje skvěle. Nic, pojedu, hele, ať to ještě stihnu. Přátelé, tak už jsem... Hele, už jsem na Berounce. Sklouznul jsem trošku mimo takovej, jakoby hlavní mainstream. Je to teda hnědý, ty vole. Už jsem to viděl z dálky, že to je prostě hnědá čokožíla, jo. Docela Berounka, ty vole, takže prostě smůla, jako, jo. Ale aspoň to jau. Zkusím to aspoň to zkusím. Jau, kurva. Prdele, zase podběrák mám. Zkusím to aspoň protáhnout na tu hladinovku. Jestli třeba se svatý Petr trošku nesmiluje, jo. Hele, jsem tady, kde to jsem? V Nezabudicích. V Nezabudicích na Šestce, jo. Hele, mámhle, jau, ty vole, teď jsem se vám zlámal kotník, ty vole. Jsem padnul do pasti. Tamhle, po levé straně, dál je jez v Nezabudicích. No a na jezu je zakázáno chytat 50 metrů od rybího přechodu. Tam i tam, takže tam ani nejdu, ty vole, to by bylo jenom strany, že tam nemůžu. No a tak to tady aspoň prošvihnu, jestli se teda dostanu někde k vodě. Tak to tam jenom tak jako prohodím na tu hladinovku, jestli v té hnusné hnědé vodě se třeba nesplete nějaký ten tloušť nebo okoun nebo něco takového, jo. Hele, kalný to je. Je to úplně čoko. Čoko řeka. Čoko river. Berounka. Nechci ani myslet, tyve, jak vypadá Sázava, tyve. Tam musí být úplně jako čoko de or, tyve. Jako čoko moc. Hele. Hele, vyšla paná pěšina. No vidíš, vole, tak dobrý. To asi od zvěře. Nevím, asi je to tady taky asi prochytávaný jak svině. Jo. Samozřejmě kapraři, jo. Všichni tyhle ty. Ten z ty vody už jsou prostě pomalu permanentně obsazený. Hele, mrknu na to, jak to vypadá. Ty vole, tečem hodně vody, moc vody. Velký špatný, přátelé. Kurva, to je dneska rybačka, ty jo. Ach jo. No, to je na hovno. Tak to je na hovno. Hodně moc kalný vody, ty jo. No jo, volavka, vole. Volavka nadává, že jí to jdu vyžrat, jo. Ne.
Ne, on mi to chce sníst všechno. No ale dneska to bude taková slabší rybačka, jako. Jsem si nevybral, jsem si dobrý lokality, ani nic jsem si nevybral dobře. Všechno jsem si vybral úplně na hovno. Tak to aspoň zkusíme tady na tu hladinovku, no. I když prostě teče moc vody, na můj vkus. Lepší by to bylo asi tam na druhé straně, tam je takový úplávek, jo. Tady je hovno. Kdyby to jede, je na hovno. To ani nepracuje správně, ten wobbler. Je na hovno. Ty vodáci už jedou. Hele, šup do toho úplávku. To mi hned strhne prout a bude to špatný, hele. Jako je to tady pěkný, no. A to je tak všechno. Nástraha už se točí. Špatný. Špatný, kluci a holky, blbý, jo. Ty vole, no. Ty vole, teď jsem přehodil tak s bohem wobblere, vole. Ach jo. Jo, prděle, vole. S bohem a šáteček, vole. Ach jo. To je tak, no. Je hezký wobbler, přátelé. Vy, kdo to tady znáte, tak vám ho tady asi nechám na stromě, jo. Zkusíme to vyšvihnout z druhé strany. Půjď se, kurva. Svině, vole. Tak nic. Ty vole. Nic, prasklo to a on ještě poposkočil. No. No visí tady, hele, přátelé. V nezabudicích na tomhle tom posraném keři, jo. Hezký hladinový wobbler. Tak kdo chcete, tak si ho vemte, vole. Až opadne voda, stačí se zobnout, jo. No, já si tam jdu dát něco jiného, ty vado. Hele, dal jsem tam wolframový lanko a žlutou nulkou FZ-ku. Jo. A vyzkoušíme to, jestli třeba náhodou něco se nesplete. Každopádně, už jsem ani nevázal to tenký lanko, protože na tu chvilku, co to ještě vydržím, hele, tak to už se ani nevyplatí. Dneska je to teda vypečený, ty vole. Dneska je to fakt vypečený jak svině. Jo. Tra la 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 la. Tra la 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 la. To bych si to mohl ještě jednou přehodit, ne? Dáme na té druhé straně, to vypadá aspoň trošku smysluplně, jo. Tam jsou nějaké úplávky, ale
Jako nebo nemám jak se tam dostat, nechci se tam ani dostávat už. Jsem zhrzený. Prostě zhrzený. Musím takhle proti táhnout. Trávy, trávy. Jestli tady nějaký ryby jsou, tak budou v nějakém oupláku, to je jistý, jo. Jenom, že tady žádný není zrovna. Počkej, já to zkusím ještě projít trošku po proudu, ty jo. A uvidím, jestli tam náhodou něco není, jo. Ach jo, lidi. Lidi, ty vej. Já mám štígro. Ty vej. Ten se snad první rok za velmi, velmi, velmi dlouhou dobu, tyve. Kdy ty řeky mají opravdu jako dlouhodobě vysoký stav, jo. Dlouhodobě, tyjo. A myslím, že se podařilo snad i vytřít spousta ryby. By mohly být v budoucnu zajímavý dravčí roky, jo. Zase opět na Bčku. No, nejsem si teda úplně jistý, ale tady je nějakej, tady je nějaká stromek a zatím, zdá se mi to, nebude tam úplávek. To se mi asi jeví jenom, ale to se mi asi jenom jeví, tím. Ty už má, zase nemám baterku, ty. Hele, to vypadá zajímavě. Do prdele, už jsem to zase zamotal, ty. Ach jo. Kuru, ani nevím jak. Dobrý. Vodáci řvou, ty vole. Hele, tady takhle vedle toho břehu. Tady se to trošku točí. Ty vole, teď byl útok, přátelé, doufám, že jste viděli. Zrychlil jsem a přišel atak, jo. Tak to zkusím ještě jednou. Nebyl žádný kontakt. Ale zrychlil jsem a táhnul jsem to na hladině, no. Fuj, ty vole, mi rozhodila se sandál. Nevím ani, od čeho to bylo. Ty vole, teď jsem úplně mimo. Ach jo. Jo. Takže jeden útok. Jeden útok a nic? Hele. Že bych tam dal nějakou gumičku těžší, tyjo, aby trošku spadla na dno, tady u toho břehu. Prdele. Tyhle slunce pálí, jo. Kurva, nepracuje. Dobrý.
Ale změníme na strahu. Honem, honem. Hele, je tam modrá rybička s oranžovým ocáskem. 3gramová hlavička. Přátelé. Protáhnu si ten břeh trošku hloubš. Nebudu oklepát, no, ale pojedu s tím trošku tak jako cukavě, rychleji. Tenhle nástraha velmi pěkně blízká bříškem. Ale velmi pěkně. Sakra, to mi štve, tyjo. Že to prostě nedobrala ta ryba tady. Jak se točí ta voda, tady by něco mohlo být, ty vole. Necháme to spadnout. Přátelé, ty vole, co byste dělali na mém místě, ty jo? V hajzlu. Hezký útok a v piči, jo. To bude nějaký sumeček. A podle mě spíš bolínek, hele. Ty, já se zasloužím, kurva. Říkám, že si to zasloužím. Jak konečně zapadlo slunce. Za chvilku se vykoukne puchyř, ty už pálí jak svině. Ty vole, ty se zdálo. Asi jsem byl v travách. Už tam mám travku, že jo? Jo. Ach jo. Ty vole. Jsem to rovnou hodil do vásky. Ale tady je to vyrytý, ty ve, normálně. Všude to je od prasat, ty jo. Doufám, že nenarazím na nějakýho kaňoura, ale bych jako nerád. Vedle břehu pěkně. A pojď. Pojď, ty jo. Ty vole. Tak to si děláte srandu, ty jo, přátelé. Teď tam byla.
Byla tam zubatka. A asi mi to vzala i za lankem, protože mi to kousla. Fuj. Tak to je v piči, ty vole. Byl malý záběr. Cítil se, jak to tam cuklo. Tak jsem ji chtěl nahulit, akorát se tam bleskla. Lehký odpor se mu cítila. Pink. Ty vole, tak kurva drát. No hele, 20 cm, nebo kolik, 25 cm lanku jsem tam měl, no tak asi to bylo málo, nebo 20 cm, možná bylo krátký, počkejte, já se mrknu, co to bylo za lanko. 20 cm, no. No to mě poser, tyjo, to mě fakt poser. Ach jo, hele, dám tam tohle, to stojí sice za hovno, ale aspoň má 35 cm, jo. Tak ho tam dám. Přátelé, smůla se mi lepí na paty, jo. Smůla se mi fakt lepí na paty, ty vole. To je jako jeden útok, jeden teď pěkný záběr. Ukousnu to, ty jo. To ještě teď se mi třesou ruce, ty jo. Tam mi dala teda. Tam mi rozhodila sandále, nebyla veliká, ty jo. Jak jsem ji tam viděl se blízknout, tak podle mě měla, nevím, pak padé, ty jo, víc asi ne. No ale to by úplně jedno, jak je velká, tyjo, taková by potěšila jak svině, jo. Kor v tenhle ten okamžik, kdy jde všecko do hajzlu, jo. Naštvalo mě to, no. Docela naštvaný jsem. Prostě asi krátký lanko, no. Tak co je, ty vole? Kurva, co je? Dáme, slyším nějaký prase, ty vole. Doufám, že nebude to očo. Musím mluvit trošku na hlas, aby si mě všiml, jo. A slyším, jak tam bublá, ty vole. Ty vole, tak to mi sere, ty vole. Skáš čekat, ty vole, pryč. Prostě to vzala špatně, ty jo, no. Jo, hezky se blízká ta nástraha. Zautočila agresivně a vzala to blbě, ty jo. Ale já si to nechám zdriftnout zase takhle k tomu břehu úplně těsně. Úplně jako na těsnotu. No a uvidíme, no. Hele, ty vole, teď se zdálo, jako by byly ochutnávky, nebo jsem to jenom táhnul trávou. Sakra práce. Ještě si možná trošku povolím brzdičku, ať to tam není tak vyšponovaný. No ale ty vole, brzda mě ani neprokouzla přitom. To mi prostě kousla, no. Ach jo. Kdyby aspoň přišla nějaká odměna, tyjo. Ve formě aspoň nějaký ryby, jo. Krásně se to hýbe, tyjo. Je mi to hovno platný. Crucifixion. Tyve, jeden útok uhladěný, to bylo asi možná nějaký zubatice, tyjo. Aktuálně nejúčinnější nástraha, ta guma, modrá,
s oranžovou prdelkou, teda s oranžovým ocáskem. To je aktuálně moje nejúčinnější. Ty vím, že těch březích jsou, ty. Protahuju to tam tou trávou. Nechám vyklesávat vždycky trošku do té trávy se zpátky. Ach jo. No a je. Přátelé, já vám chci ukázat rybu, ty. Tralalalala. A je to teda sporadický, co se týče záběru dneska. Hele, teď to zase jede těsně u břehu. Teď by mohla přijít, tyjo. Teď by mohla přijít. A mohla by mít tu druhou nástrahu ještě v hubě. No nic, ale asi budu muset změnit flek, tyjo. Vůbec se mi teda nechce prodírat tady tu záplavu těch kopřiv, ty ve dál, jo, ale asi mi nic jiného nezbude, bo jsem prostě rybář, že jo. No. Tralalalala, tralalalala, taratararara, pijara. Ty vole! No, nejsem si tak jistý, jestli to byla ryba tohle. Možná spíš tráva. Možná spíš zabojovala tráva, ale jak mi to popustila, jo. To asi nebyla rybka, ale věřím tomu, že to nebyla rybka, tyve. Já bych musel být už fakt nasranej, tyve. Jakože zatím teda nejsem. Fakt jako ne, no. Ještě zkusím takhle na volnou vodu to hodit. Jestli třeba nějaká, jestli se tam třeba něco náhodně nepovede. Ty vod, tam je nějaký srnec, tam řeve jak blbej. Nadává. To je řev. Nic, ty vole. Zkusíme to projít dál, vdál, přátelé. No hele, není nic lepší, než se prodírat záplavku při tohle. To je jako úplný žůžo, jo. A ty vole, ale tuším, že mi to někdo říkal, že když budu chodit na místa, kam chodí všichni a kde to je vyšlapaný, tak chytím hovno. Takže já chodím i na místa, kde to moc vyšlapaný teda jako není. A chytám úplně stejný hovno. Prdele, ty vole, to je vyšší než já tady. Je to bohatě zavlažováno. Tak to roste jak svině, jo. Tady jsou všude bahniště prasat divokých. Doufám, že nějakýho nepřekvapím, jenom jako ahoj. Ahoj. Já jsem Jára. Ty vole. No hele, tamhle, podívejte. Tam se něco prodírá, tyjo. A to je prase, tyjo. Ho slyším. Normálně slyším, jak oddechuje, jo, hlasitě. Normálně prase. No nechci říct, že se nebojím, tyjo. Fuj, no, ale nevím, no, jestli to je jako úplně optimálož. Zkusím to prohodit takhle. Je to zarostlý jak kráva, tyve.
Takže to je na hovno. Normálně to je prase, tyve. Musím trošku zapískat, aby si mě všiml. Já, ty vole. Kurva, sluníčko pálí, tyjo. Jako debil. Hele, tamhle teď byla tak na hladině. Takhle zajedu po ten stromek. Pak tam dostanu velkou štiku, která mi to tam v zápětí utrhne o nějaký kořeny, jo. Ale já si možná popojdu, ale jako okolo, tyjo, trošku. Nebo že bych šel proti k tomu jezu. No ty vole, nevím prostě, to jsou dilemata. To jsou dilemata, hele. Třeba tady není žádný moc oupláveček, to je všecko docela takový rychlý. Sice to dá tamhle pod keřem, ale je to takový rychlý. Hele, teď jsem... se zdálo, jak kdybych tam měl volízy. Ne, tak to byla tráva. To nebyly volízy. To byla travka. Tyve, doufám, že to teda prase už vypadlo, tyve. Už jako nerad třeba. Natrefil na nějakou bachyni s mladejma, tyve. To by asi jako nebylo moc úplně jako happy nejvíc. S driftem do toho. Tralala. Ty jo, fakt si s tím jako vyhrávám, jo. Jedu kolem břehu, ty jo, snažím se. Tak by to chtělo taky nějakou odměnku, jo. Trošku odměnu by to chtělo. Tyhle, tady to prase normálně tady kousek, jako za těma kopřivama. Tak 5 metrů ode mě a úplně cítím, jak se tam bálí, tyjo. A jak tam pochropkává, tyjo. Tak to je teda něco. To je teda něco, hele. Tralalalala. Tyhle, ta Verunka frčí jak svině, hele. To je na hovno. Dívej, tady se mi zdálo, že byl nějaký uplávec. Asi ne, dívej. Akorát miliarda kopřiv. Už mě docela to prodírání se kopřivama sere, dívej. Jo, tamhle možná bude nějaký upláveček. Tam za tím stromkem. Se zdá, že to teče maličko pomalej. Možná, že by... Ty vole. Hele, tady to bude dobrý. Tady by něco mohlo přijít. Jo. Mohlo. Tak pojď, tady těsně kolem břehu. Těsně vedle těch tráv, hele. Tam bude najetá zubatá, ne? Tak pojď. Seru na mě. Seru na mě jak na placatej kamen. To tady zatopený, tyjo. Jako je to kalný, ale není to jako úplně peklo, jo. Je tam viditelnost tak na 40 cm, na 30 cm určitě, jo. Tak pojď, tyvej, tady v té trávě něco musí být, tyvej. Vlastně po proudu takhle, máme takový upláveček malinký. Tak schválně, jestli si toho nějaká ta
Zubatka nevšimnu, jo. Hele, pejsek tam. Pejsek se koupal. Vidíš, šikovnej pejsek. Tyve, co to je? Ježišmarja, tyve. Já chytnu prknu, tyve, z nějaký chatky, tyve. Vidíte na to, auselek, tyve. Jsem cítil odpor, říkám, dobrý, tyve, je tam. A ono je to... Prknu z nějaký boudy, tyve. Ach jo. Já nemám štěstí. Tralalala. Tyve, ten pes normálně skočil do té vody, teď ho to unáší prostě dopryč, tyve. To si dělá prdel, ne? Chlapče, chlapče. Ty vole. To je blázen. Doufám, že se neutopí. Pojďte na to, přátelé. Tamhle je černý pejsek. Prostřed vody. Co to je? Další klacek, vole. Ne, váska. Jo, pozor, ono je tady docela mělko. Teď jsem zahlíd dno, lehce. Ty ve, no moje pes. Jede do prdele, tyjo. Ne, sakra. Já to zase nechci urvat. To je prostě den, tyve. Den kráva, tyjo. Ach jo. Jo, borec furt plave proti proudu, tyjo. Na jednom místě, jo. Musím to dát, tyjo, jasně bude v pohodě. Ty vole, už je to zase prasklý, já se z toho zeseru. Ach jo. A taky tam ten sta osmrděná rádoby nymfa, jo, nebo ráček, nebo co to je. Nevím. Má takovou světle olivovou barvu, docela přírodní. Dal jsem to na 5-gramovou jigovku. Aby v tom proudu to aspoň trošku vyklesávalo. Ty vejbe se to krásně, no. To je všechno. Hele, normálně pes odplaval uprostřed proudu a furt dolů a dolů a dolů, jo. Tak doufám, že to rozdejchá, ty ve. Ty vado. Ani takovouhle nymfu nechtějí. Ty vole, už tam... A už to mám trhlý, ty vole. No to snad ne. No to je v prdeli. Hele, ty vole, ulomený přední očko. No, tak hezký. No počkej, ono není ulomený, ty vole. Normálně odlepený, přátelé, podívejte na to, jo. Hele. Tady je lepidlo. No a tady očko. Asi se mi, jak mi to drnclo při náhozu, tak se to asi... Tak se to asi zaháklo za očko. A takhle to slíklo, pojďte se na to. Normálně to je... Normálně to tam takhle násuvní, no. Takže povolilo lepidlo. No jo, hele, tak mám aspoň alibi se na to vysrat dneska už, jo. Ještě jsem teda tomu chtěl dát, protože jsem byl namyslený tu štěkou a těma dvouma záběrama. No ale prostě už nemůžu chytat, ty vole, nemám tady ani vteřinák. Kurňa. No to bych srál, ty vole. Ach jo. Magi.
Magie v kostkách, přátelé, tralala, tralala. Přátelé, už tady odjíždí asi milion lidí z kempu. Já už taky pojedu, jo. Hele, dnešek teda byl úplně jako echt vypečená rybačka, tyjo. Doufám, že jsem si to vybral, tyjo, a příště už budu chytat rybky a bude pohoda, jo. Trošku teda mě štve ten, štve to očko. No ale co, hele, to je prut prostě za 800, tyhle, tak jako co, co s tím mám dělat, jako, no. Hele. No, ty já už ani nevím, co chci říct. Stalo to za hovno, tyjo, chtěl jsem jet na Litavku, ta byla rozvodněná, kalná, ty vole, na rybníce, tam přišel jeden malý okounek, jediná ryba dne. A jinak úplně mrtvý, spousta rybářů a tradá, jo. Pak jsem ještě sklouznul tady na Beronku, tady to vypadalo nadějně, hele, jeden útok hned u břehu, potom ryba na prutě, nějaká štička menší, ale sebrala mi to až nad lankem a uhryzla mi to, jo. Takže to se nedá svítit, pak jsem to několikrát utrh a ve finále jsem utrh ještě očko u prutu, jo, špičkový. No takže prostě naprd ještě, že mám takový hezký auto, tyve, který mě trošku uklidní, tyve, cestou domů, jo. No a teda znovu bourat koupelnu a budovat, přátelé. Takže to bude radost, no. Tyve, jsem mrtvej, hele, jsem mrtvej a už na to kašlu, tyjo, už na to kašlu. Zase příště, přátelé, zase příště u nějakého lepšího, optimističtějšího videa. Kluci a holky, ahoj.